tak jim to jdem ukázat. I had a lot of preparation, but you can never be fully prepared for your first rally or whatever, so we'll see how it goes. It's my first time with the truck in the dunes. I drove it before. I had a few trainings, but yeah, the first time in the sand, so it's not easy. We did the shakedown already. It was really good. Hello, I'm Xavier Pansy. I'm a co-driver since 30 years, professional since 20. I've done already eight Dakar. Hi, I'm Stéphane Duplay. I'm co-driver. My experience, 7 Dakar, lot of cross country and Barra rally. No tak je to závod před Dakarem, který je velice důležitý. Já přistupuji ke všemu velice zodpovědně, aby to prostě se jak sebe, tak spolujezdce, tak stroj, aby se otestoval co nejlépe. Jako a samozřejmě uvidíme, jak se závod bude vyvíjet a podle toho uspůsobíme taktiku. I'm a little bit stressed because you know during the rally you never know what can happen. But yeah, I'm really looking forward and I cannot wait to start. I'm very excited for my first rally. Of course, I'm very nervous because I don't know what to expect. But I have a very good navigator. Xavier will help me. So I'm looking forward. My právě máme výsledky z první etapy Rally Hail, národní třída T3. Alia absolutně nejrychlejší, Machus těsně za ní, třetí Jasmína. Obsadili jsme první tři místa ve třídě, myslím si super výsledek, aby toho nebylo málo. Alia absolutně nejrychlejší v dnešní etapě, pojela i T1. Are you just gonna film me again? First stage was quite good, I hope. It was quite a bit of rocks. I heard it was gonna be flat before, but it ended up being quite a bit of rocks and bumps. But it was quite fun. I enjoyed it and it was quite beautiful in some of the... Yeah, honestly, my first rally was an amazing experience, I can say. I'm very happy for my first rally. I think we won. Když měl shrnout Rally Hail, tak já jsem nadšený, protože auto jsme testovali v podmínkách, které jsou přímo pro Dakar. Dakar se tady pojede za několik dní. Takže z mého pohledu na vyzkoušení techniky to bylo úplně prostě dokonalý. Možná malým překvapením, když já jsem jakoby čekal, že to bude hodně dobrý, byla Alia s Jasmínou, kdy Alia vyhrála v podstatě takhle, co se dalo, vyhrála svoji třídu, udělala nejlepší výsledek ze všech tříd. Yeah, I learned a lot throughout the whole rally and I think I improved throughout the stages, so I'm really happy about that. Tak, že by se nenašel někdo, kdo by nás porazil, to jsem vůbec nečekal. I am really proud of Alia and Jasmin. Jsem rád, že nastupuje nová generace a lidi jako jsem já budou moci v klidu odejít.